Byzantský katolický patriarchát se v této historické hodině obrací na křesťany všech denominací USA. Bůh zachrání křesťany Ameriky skrze nepřetržitou modlitbu víry. K záchraně Bůh vyžaduje také půst a svěcení neděle. Prezident Spojených států Obama vyhlásil za prioritu zahraniční politiky propagaci homosexualismu. Ideologie homosexualismu je vzpourou proti Bohu a jeho zákonům. V kořeni ničí všechny morální, duchovní i křesťanské hodnoty a vede k autogenocidě jednotlivých národů. Prezident Obama dovoluje potraty v 8. měsíci a schválil zoofilii v armádě. S homosexualismem je úzce spojena juvenilní justice. Spojené státy americké uzavřely smlouvu o nákupu dětí z Ruska. Přednostně děti adoptují pedofilové a homosexuálové. Jde o zločiny proti bezbranným dětem. Zločiny proti lidskosti. Celý svět byl pohoršen pedofilními skandály amerických kněží. Navíc katolická hierarchie usiluje snížit hranici zločinu pedofilie na 10 let. Mnohé protestantské církve v Spojených státech iniciovaly vládu k legalizaci homosexuálních sňatků. Ty prosadili i ve svých církvích, dokonce i pro pastory. Prezident tyto dny podal návrh zákona na povinnou čipizaci všech občanů Spojených států, a to do 23.3.2013. Pod rouškou zdravotní péče jde o zavádění mikročípu na čelo nebo na ruku pod číslem apokalyptické šelmy 666. Boží slovo varuje, že kdo číp přijme, bude mučen ohněm a sírou a bude uvržen do ohnivého jezera. Zjevení 14, Zjevení 20. Byzantský katolický patriarchát má apoštolskou posloupnost a prorockou autoritu. Zveřejnil před křesťanským světem boží anatemu dle Galatianům 1, 8, 9 na prezidenta Spojených států Obamu a na ty protestantské církve, které propagují homosexualismus. Rovněž zveřejnil anatemu na katolické biskupy i na všechny kněze, kteří tvoří jednotu s duchem Asízy. Papež Benedikt XVI. Takzvanou beatifikací dne 1.5.2011 vyhnal z církve Ducha Svatého a oficiálně přijal ducha Asízy, ducha Antikrista. Ovocem apostaze
a ne o pohanství, je ztráta morálních hodnot skrze homosexualismus. Ježíš zdůrazňuje, nebudete-li činit pokání, všichni zahynete. Lukáš 13. Svou výzvu spojuje s podobenstvím o neplodném fíkovníku. Hospodář řekl vinaři, vytni jej, proč má kazit zemi? On mu odpověděl, Pane, ponech ho ještě tento rok, až jej okopám a pohnojím, a snad příště ponese ovoce. Pokud ne, dáš jej vytnout. Tento rok dává Bůh možnost pokání Spojeným státům. Celonárodní pokání má být postaveno na nepřetržité modlitbě. Byzantský katolický patriarchát vybízí k pokání všechny americké biskupy, kněze, pastory. Rovněž vybízí, aby iniciovali rok nepřetržité modlitby za záchranu před katastrofou. Spojené státy jsou dnes Babylonem, který svým smilstvem opojil všechny národy. A slyšel jsem jiný hlas z nebe. Vyjdi, lidé můj, z tohoto města, nemějte účast na jeho hříších, aby vás nestihly jeho pohromy. Prostředkem k záchraně je modlitba. Jde o nepřetržitou modlitbu, svatou hodinu, o 7 zastavení během dne. Nepřetržitá modlitba, ta má být rozdělena do 4 stráží po 24 lidech. Každý člen stráže obsadí 1 hodinu během dne a tu se modlí doma po dobu 1 týdne. Po 3 týdnech znovu začíná jeho týdenní stráž. Svatá hodina. Všichni členové stráží se denně sjednocují v modlitbě od 20 do 21 hodin. Pravoslavní věřící v Rusku měli ve svém domě koutek, kde visel obraz Bohorodičky s Ježíšem v náručí. Zde se celá rodina večer spolu modlila. Ježíš řekl, nemohli jste aspoň hodinu se mnou bdít? Bděte a modlete se. Základem modlitby je uvědomit si Boží přítomnost, že Ježíš tě vidí, slyší a miluje tě. Nejprve dej své hříchy do Božího světla a vzívej s vírou jméno Ježíš, aramejsky Jehošua. Je možno opakovat Ježíši, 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 smiluj se nade mnou. Aramejsky Jehošua Chanéni. Pak platí, krev Kristova vás očišťuje od každého hříchu. Toto je dokonalá lítost. Tu budeš potřebovat v momentu své fyzické smrti a na ní pak závisí věčný život ve slávě s Bohem. Pokud odmítáš pokání, budeš věčně zavržen.
7. zastavení během dne. Kromě modlitbové stráže a svaté hodiny Bůh po tobě žádá 7krát za den se před ním zastavit, a to při vstávání a rovněž o 9., 12., 15., 18., 21. hodině a také před spánkem. Dalšími prostředky, kromě modlitby, jsou půst a svěcení neděle. Půst. Je možno se postit v pátek a ve středu, či dokonce v pondělí. Někdo se postí 3,5 dne v týdnu. Srovnej Zjevení 11. V tento čas nic nejí, jen pije vodu. Od neděle večeře do pondělí večeře to je 24 hodin. Od úterý večeře do středy večeře 24 hodin. Od čtvrtka večeře do soboty rána 36 hodin, 1,5 dne. Obojí, půst i modlitba, vyžadují vnitřní sebezápor. Je třeba se také postit od hříchu, od různých závislostí a neužitečných informací. Svěcení neděle. Ježíš Kristus za nás v pátek zemřel na kříži a v noci ze soboty na neděli vstál z mrtvých. Celá noc je svatá. 50. den po svém vzkříšení v neděli kolem 9. hodiny Ježíš seslal na apoštoly Ducha Svatého. Jak prožíváme událost vzkříšení a seslání Ducha Svatého? Viz odkaz na webové stránce. Bůh zachrání křesťany Ameriky skrze nepřetržitou modlitbu víry. I ty čiň pokání a zapoj se do modlitebních stráží.